máte méně času na to, než to platí na zem. V první fázi dva, jsou připolaný, takže to je úplný. Teďka začne méně stoupat a trošku zpomalovat jiný. Tam je dráha, já proto říkám, kde chcete přistávat, já žádnou dráhu nevidím. Ještě trošku dolevám. A už chcete vy s tím zacházet, tak jste se moc nerozhodnil. A kapitán mi hlavně jako no. A teď už si vidíte teďka tu rychlost, aby jsme člověk přibližně, těch 60. Stále plyn, stále plyn, stále plyn, stále plyn, stále plyn.